Jimbo, Dorf a Ernie. Dorf. Bart ještě není doma, ale jsem ráda, že si hraje s někým jiným než s Milhousem. Počkejte tu na něj. Čau, Barte. To si ty. Proč musí chlape myslet jazykem? Chci ti pomoct. Tak se vrať k Jimbovi a ukaž mu všechna prsa, co máš. Ale vždyť si mi řekl, že je to blb a že mám na lepší. Tak fajn. Pojď se mnou na místo, kde mají šprti, ňomové a otloukánci útočiště. Jenom doufám, že to není někde pod mostem. Dobrá, znám ještě jiný místo. S Bartovými spodňáry, prosím, opatrně. Nebojte se, paní Simpsonová. Považujte to za svůj Asgard a mě za vševidoucího Heimdalla, strážce brány. Vševidoucího? Jo, a kdy jsi naposledy viděl vlastní nohy? Tak a dost. Bratři v šikaně, mám je. Hned tam budem. Ty jsi jeden z nich? Šikanuju na netu. Když něco dělám, tak jenom v leže a na počítači. Právě ses dostal pod palbu urážek? Od puberťačky? Tak si pojď. Rozsekala si mě od cepu až po mokasíny. Zmizte a už se nevracejte, pokud si ovšem nechcete koupit tyhle starý komiksy z Archie. Díky, že jste přišli na mou debatu o postrácených. Ten seriál jsem žral. Nebylo úžasný jak plukovník Darkwater? Nepředbíhat, já to viděl jen do 17. epizody v 3. řadě. Kokosové mléko smrti. Takže to ani nevíš, že v 5. řadě se všichni vrátěj? Ticho! Homere, klídek, děláš, jako by se něco z těch věcí stalo. Ticho! Homere, prosím tě, mírni se. Snažím se uspat Maggie. Omlouvám se, zlato, ale máme tu debatu o postrácených. Ano, debatujem, proč to letadýlko hapalo, ale ty lidičkové nepochcípali. Mám ti říct, jak ten přiblblej seriál skončí? Za prvé, ten záhadný ostrov je 20 kilometrů od Long Beach. Navíc brána 3 vedla do pekla, přestože tvůrci seriálu opakovaně tvrdili, že do pekla nevede. A celý vesmír postrácených je jen zrnkem písku v bedínce kosmického kocourka. Dík, Marge. Zkazila si mi celý seriál. A teď ti já prozradím něco o našem manželství. Není zrovna ideální. A protože jsme přišli debatovat, debatujme. Já myslím, že se hádají. A já zase, že se sváří. Děláš si ze mě srandu? Chlapi, já vím, jak to skončí. Dejte mi všechny svý zbraně. A teď si popovídáme o tom, co by rád Karl. Ach jo, mají pokrytý všechny vchody. Dostat se dovnitř nebo ven by zvládl jen špion. Ahoj, hrdličky. Co ty tady děláš? Celou dobu tě sleduji a čekám, až přijde chvíle, kdy se dostaneš do brindy, ze který nebudeš moci vybruslit. Možná bych mohla vyjednat příměří. Tamhle to je můj kluk, ale je to blb. Tvůj brácha není blb. Je jen mentálně zaostalej. Ale. Beránek se vrátil na jatka. Ty jo, to by si směl zapsat. Budu si to pamatovat. Ani jeden z vás se k Šoně nehodíte. Šona by si měla počkat. Tvá starší sestra má pravdu, Barte. Ty mě nechceš? Chci zjistit, kdo vlastně jsem. A to mi může pomoci zjistit jen zkušený starší muž v letech. Jo? Tak to už teď tomu úchylovi závidím. Lízo, že ty jsi zase venku v papučích. Pojď dovnitř. Barte, myslím, že je na čase zvednout kotry. Ne tak rychle, Simpsone. Co jsem mu to chtěl udělat? Říkám, že si to máš zapisovat. Kdybych si zapisoval všechno, co mi radíš, abych si zapisoval, neměl bych čas nikoho mlátit. Ty jo, to by si směl zapsat. Zatracená Marge, takhle rozbít křehkej vztah mezi mužem a jeho oblíbeným seriálem. Postěžoval bych si nejlepšímu kámošovi, ale to je Marge. Homie, pojď do ložnice. Nechceš se mnou v soukromí oslavit poslední epizodu? No,
Žádný strach, tati, jen mi pomáhá najít víru v Boha. Dobrá, ale kdyby se náš dům začal otřásat, tak nekletat. Přeji báječný večer, pane.